Halo? What would you like to order? Můžu mluvit s panem prezidentem? You called the Chinese restaurant. Pane prezidente, This is not Fried Castle. já bych chtěl mluvit s panem prezidentem. I know you got wrong number. This is a Chinese restaurant. Dobrý den, prosím vás, mohl bych mluvit s panem prezidentem? Dobrý den, pan prezident je ve výběru, takže teď mu můžete nastavit tak panu Hajkovi a my to vám Já nechci Hajka, nechci Michaela, nechci Pátoru, halo! Tak halo, pane prezidente, tak halo! Prosím, ty konzervativní prase, samolibej ocase, nekorektní kreténe, kdo ti řídí KGB, ty klimatický podvodníku, grafomanský fanatiku, zastáváš se fašounu, měl by skončit u soudu, ty homofobní homosexuále, povlečovej intelektuále, koristovej šampione, posloucháš je někdo, já ne, ty populární populisto, narcisistní onanisto, ty jako je hraní drka, buďte už konečně tichá. Klaus Barbie. Někdo byl Klaus Barbie. Už je trošku na hraně, ale nevadí. Kdo tě řídí? Klimatický, grafomanský, zastáváš se, měl by skončit u soudu, homosexuále, intelektuále, posloucháte někde ráno, populární populisto, narcisistní onanisto, nebo je hradní klika, buďte už konečně. Ty jste nejhorší, co mohlo tu zemi potkat. Tady ten polozrát.